Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Helena Vodenková a Jan Šibík. Pan Jan Šibík, není to tak dlouho, co tady byl, známý český fotograf, světový, světoběžník fotograf. A minule jsem přes knížku. A mnoha nebezpečných akcí v celém světě, vyznamenaný bezpočetně krát. Kolik, máte to spočítané, kolik jste dostal cen? Mám, ale je to hrozně trapný říkat. No řekněte tu číslovku. 49. 49, taky víš, že jste si to spočítal. No, ale knihu 40. Nesu druhou. To jste velmi laskav, děkuji. Máte první? Mám, ano. Nenechal jste ji tady? Nenechal, oni mě všechno dovezou, ale děkuji moc krát a vaše a můžeme se dohodnout, že vždycky, když vydám knížku, že mi sem pozvete? Uvidíme, no. Takhle, je nevydáváte zas tak často. Ne, ono to docela trvá. Ale tohle je poslední knížka Jana Šibíka, 1989. Toto je Helena Vodenková. Ano. Ona je to teď taková móda hledat ty lidi z těch fotografií. Já jsem si všiml, že se hledá kde kdo, všude. A na vašich fotkách taky, že jo? A tohle je ta fotografie. Tady ještě jednou. Ona se teda stala výrazným symbolem taky, protože ona byla určitou dobu spojená přece s blahoslavením svatý Janešky, že jo? Že to byl nějaký plakát. Byl plakát, ale já ho nemám, ani vy ho nemáte. Já ho mám, ale někde se nám prostě ztratil. Měla počkejte, jsem ho... vy plakát, který kde jste byla vy, no. A bylo tam napsáno... Svatá Aneško, oroduj za nás. To bylo svatořečení Anešky české a... No někde při stěhování prostě bude zapoždělený. A mě ho ani nedali. Já jako... Já jsem ho nikdy neměl. Já jsem ho jednou někde zahlíd za sklem. Takže jsem ho nemohl ani jako... Jako mě ho nedali taky. To no. Jenom moje teta šla po ulici a viděla, že tam vylepujou tyhle plakáty a poprosila. Nějaký ty lepiče, ty kluky, jestli by jeden dali a oni ho ještě strhli ze zdi, protože měli všechny vylepený. Takže on byl ještě s omítkou ze spoda s lepidlem. No ale tak o to byl cennější. A on někde bude, ale prostě... Jo, je to taková útěšná věta. Někde bude v jiný rodině, ale to nevadí. A tuhle knížku máte? Ano. To jste dostala? Dostala jsem ji od pana. No jasný to není, protože se může stát, že by paní Helena neměla, ale má jí. Tak to je pro vás krásný, ne? No je to krásný. No. Je to hezký, na obálce knihy. No a takovýhle fotografa? Slavný, no tak, jako, ale já když jsem fotografoval tuhle fotku, tak to jsem byl začátečník. Já jsem totiž v té době fotografoval teprve 4 roky. A aha. To na fotografii je hrozně málo. Pardon, můžu se zeptat, kolik vám tady bylo? 18. No, ale vypadáte výborně. To se dobře počítá. Ale vypadáte výborně. Děkuju. No, čím myslíte, že to je? Je možný, že to je tím, že v tak mladém věku vám skončil komunismus? Asi vám to prospělo? Evidentně. Jo, to málo komu ublížilo, si myslím. Vám to jo. Taky prospělo? Každému to prospělo. Každému, že jo. No. A prosím vás, pane Šibíku, tak tohle je vlastně začátek vaší kariéry. Ano, něčím. Mě to nastartovalo. My tady máme ukázky vašich fotek ještě z toho 89. Ale paní Helenu máte teda jenom jednou. Ano. Pamatujete si to, kde jste ji vyfotil? Samozřejmě, já si přesně vím to místo. Jo. Hmm. A bylo to na začátku ty demonstrace. To nebylo na Národní třídě. Tohle byla ta fotka, tu jsme udělali na Albertově. To byla na Albertově. Ano. Tam ano. Ještě taky vlastně teprve vidět ten soumrak. Že? Tak když tam na tom Albertově to nějak začalo ve 4, ano. Tak to, ta fotka možná tak v půl pátu. A vy jste tam šla sama nebo s někým? Se sestrou. Se sestrou. Ale to má příběh neuvěřitelný. Jo. Ta sestra. Jak vy protože, to víte? No, protože jsme se setkali a já jsem se tam dozvěděl. Ta sestra to, myslím, že docela těžce nese, protože ta fotka je nepatrně uřízlá. Chápete? Kvůli tam je sestra. Kvůli kompozici. No, tady tam je sestra. Ruka, sestra. Ruka sestry s prstínkem. A to jste nemohl dát sestru se? S
sestra je tam. Tak mohl, je, ale... Dobrý večer, to je krutý teda, opravdu. Ale ty fotky se vybírají jinak, než abych jako to vyvážil, aby byli všichni spokojení. Ale mohl jste to aspoň udělat. Já jsem chtěl centrální kompozici a něžnost a jednu. Já vím, ale tak tady mohl... No... A tady mohl... Tady mohla být sestra jedna v centrální kompozici, no. Ale ona má zásluhu, že jsem tam vůbec byla. Sestra. Sestra řekla, ona vás tam dovedla, vás vyfotili a šli jste domů. Tak jednoduchý to nebylo. Já slavná, jsem tam nechtěla jít, protože to pořádalo SSM nakonec. Ano, původně jako. Původně. Ano. Ale pak se ukázalo, že tam to bude budou zámínka, i nějaký další organizace, ilegální a poloilegální a tak dále, a tak jsme si řekli, že tam půjdeme. No ale tak rozumíte, sestra byla iniciátor. No dobrý, sestra, ale, tam paní ale já jdu odvedla. Po vizuálně, já jdu jako... Já je jsem to viděl... povrchní! Ale to je podle vás. No, ne povrchní, kdybyste ještě řekl patetický, tak bych to vzal. Krutý je, že tady je sestra. Není tam. Která tu není. Uřízla. Která je iniciátorem toho, že paní Helena tam byla, že jo? A za to má tohle teda... tumu černotu nepatetickou. Nemůžu vyfotit všechny ty lidi. A byste viděl, že stojí vedle musím sestry. Musím si vybrat. Jste, že je vedle sestry. Nerozčilujte se. Já vím, ale pan Kranz to nechápe. A nebo to dělá sválně. Ne. Jo. Ale tak s tou sestrou poznáte v rámci komunikace, že jsou si blízký. Já bych si řekl, to jsou asi sestry. Radši je vyfotím obě. Dobře. A pak tak... použiju tuhle fotku, Helenu dám sem a jak se jmenuje sestra? Ludmila. Ludmilku dám sem. No, tak na rovinu. Ještě Ludmila, tak krásný jméno. Já jsem si sestry nevšiml. Tak já se pak omlouvám. Jenom ještě napadá taková věc, kdyby ty fotky nebo ty knihy se dělaly teda podle vás, tak to teda fakt nevím, jak by ty knihy musely být tlustý. Abyste vyhověl všem. Ne. Aby tam byli všichni. Ne. Tak to jste zepředu, se strašně splet. To jste se strašně splet. Já tady by přibyla jenom jedna fotografie. A to Ludmily. Protože bych si řekl, vyfotím si tu Helenu, to je krásný. Vyfotím ji i s Ludmilou, ta je vedle. Třeba je to sestra, bych si řekl. Kdyby to byla sestra, abych nenadělal víc škody než užitku. Protože by bylo neregulérní a vypadá to, dokonce bych možná vycítil. Ludmila přivedla Helenu. Dobře, a teď mi řekněte jednu věc, mám dotaz. Jak jsem já v tom okamžiku, když jsem fotil Helenu, mohl tušit, že to bude právě ta fotka, kterou za 30 let budu chtít na obálku? A teď by mi zajímala vaše odpověď. Jsem fotograf, ne? Fotil jsem 4 roky. Jsem fotograf, ne? Otázka na tělo. S Ludmilou jste mluvil někdy? Máme jí tady. No tak já mám... Jako paní Ludmilo, dělat... můžete sem na chvilku jenom se posadit? Pojďte, jenom ať lidi vidějí. No, ať vidím, co chybí na té knížce, čili Helena a Ludmila, která stála vedle, nikdy nevyfocená Ludmila. To je na baladu. Když bych to políčko tam dal celý, tak je tam ruka paní Ludmily, dokonce s prstínkem. Přesně tak. Je to nádherný ruka s prstínkem. To je ta cesta do budoucnosti, vztahy, děti, prstýnek na ruce. Krásně, by se to tam nedal. Tak jako... Jste zničil tu fotku? Já jsem myslel, že vám tou knížkou udělám radost. No já mám radost. Vy jste si ani neprohlídl a zacikl jste se přesně jenom na ty titulní straně. Ne, krásná knížka s blbou titulkou, no, protože tady chybí ta ruka s prstenem. Děkuju. Jo, tak na mikrofon, aha. No my, Ludmile, dáme mikrofon. Jo, no to je jasný. My na rozdíl od vás jí neodcirkujeme. My si tady nehrajeme na svým písečku.
Dobře, já se vám hrozně omlouvám. A pokud si to zopakneme, tu revoluci, tak už tak tam fotí obě. Aby jsme to zopakli, proto musíme něco udělat. Pane Šibíku, tady jsem si odevřel pár berlínské zdi. Nechybí tu něco? Jakože tma. Co je to? To je titulek. To je začátek. Fotky budou následovat. Tady mohla být Ludmila. Připad berlínský zdi? Klidně. Lidi ji neznají, no tak to mohla být Němka jako, no. Ale byla by tam. Ale já chci být seriózní, já nemůžu. Takhle. A tohle. Tady pár berlínský zdi, ty, tam jsou fotky, zatím. Zatím. Já to ale tady čtenář platí dvě prázdné stránky. Je něco, co se vám na té knize líbí? Celá. Kromě? No já jsem z ní nadšenej. A ta obálka? Ale vy víte, že já jsem z vašich fotografií nadšenej, no. Jenom mě mrzí, že jste někdy nelidský. No. Nemůže krásný. Být matka Teresa za každý okolnost. Ale teď vy teďko jezdíte do Kalkaty s Danielou. Ano. A i s dalšíma lidma, no. Ano. A tam byla matka Teresa, ne? Ano. No? No. A co tam děláte v Kalkatě? Učím lidi fotit. A vy tam děláte ty fotky s tím uhelným dolem něco, ne? No to je 200 km od Kalkaty, ano. No já vám chci ukázat, tam... že vím dobře, co děláte v Kalkatě. No jasně, ale... No? Mám vám věřit, že jste si to vy sám načet někde? A jak bych se to dozvěděl, kdybych si to nenačet? Třeba máte tým lidí, který vám připraví nějaký podklady. A jak, si, tak... jak je do mě dopravějí potom ty doklady? No, pošlou to mailem. Pane Šibíku, berlínská zeď. Ano. Tak pojďme dál. Tak tady přestává legrace. Já jdu domů s takovýmhle bagem, hele. A pak půlka stránek černých. Čtyři dvou strany. Čtyři, až já vždycky protože padnu. Jsou tam čtyři kapitoly. Museli jsme to oddělit, aby to nebylo zmíchaný. Aby si lidi nemysleli, že ty fotky z berlínský zdi jsou z Československa nebo z Rumunska. To je ta poslední část. Mám Rumunsko. Ten začátek. Můžete otočit o dvě. Tak, tam nějaký text, informace taky. Ano. A teď, když otočíte a teď to ukážete, tak je tam fotka. A dvoustránková. A lidi na tanku. A takový emoce, jako byly v Rumunsku, nebyly nikde. Ne, to vám věřím. A vy jste tam byl? Když jsem tu fotku udělal. No, jestli jste... Třeba máte tým lidí, co vám schání informace. A co za mě potěj? Že vám to pošlo, aby pak Šibík. Ne, to je krásný a ty vaše fotky jsou krásný a řada těch fotek je opravdu s nasazením života, se dá říct. Já k vám mám hlubokou úctu, mě jenom mrzí, že se mnou neporadíte. Jak udělat tu knížku tak, aby ten člověk byl jako nadšený a neměl tyhle nárazy na ty černé stránky a s tou chybou s Ludmilou, že jo? A dobře. Vy jste nám řekla, pan Šibík vás nikdy nekontaktoval. No, my jsme se párkrát viděli. Jo. No dneska vás vidí poprvé, ale... takhle zblízká asi, ne? To není pravda. Ne, už je viděl, už je viděl. Jo. Ale já to necítím nějak úkorně. Jako křivdu. Ne, vůbec ne. Já jsem byla pyšná na sestru. Máte široký srdce. No. Ne, já vám řeknu, proč to tak bylo. Já jsem totiž měla brejle trvalou. Vemte si, jak to vypadalo tenkrát, co byla ta móda. Já nemohu vyfotit. Na vy jste byla symbol doby. No, já jsem byla vypadala strašně. A mohla být pecka. Zase to byla jiná šance, ale já vím, že se mi v té době plno věcí nepodařilo. Tak ne, tohle se vám podařilo, pane Šibíku. Je to drobná chybka, která zabolí. Který jsme věnovali tolik minut pořadu. Pardon, a o čem jste chtěl hovořit? No, já od těch workshopů, kdy přijete na ten workshop, co jste slíbil mi minule. O tom jsem myslel jako... Podívejte se.
aby jsme se nedostali až k vydírání, jako. Já se rád stavím na workshopu. První si uděláme o tom, jak udělat knihu fotografii. Třeba tu fotku, co máte Heleny, to máte na negativu? Ano. A dal jste Heleně teda novou tu fotografii, když tam tu ztratila s tou omítkou? Dal jsem knihu. Ne tu fotku? Nedal jsem zatím tu fotku. A vy jste si, paní Heleno, neřekla, že byste chtěla tu fotku? Tak máte na to podle těch moderních zákonů autorský právo, že jo? A to je kde napsáno? No, to se nepíše. Každýho, koho vyfotím, že musí dostat tu fotku. Ne, ale že musíte mít svolení na to zveřejnění. Takže to tady je dodatečně sice 30 let, ale jestli to nemáte, tak by paní Helena mohla říct, já ráda vám to svolení dám, když dostanu jeden originál, teda jednu fotku z toho negativu, že jo? Tak je to problém udělat z negativu ještě jednu fotku? No, je a není. Takhle, chtěla byste jí paní Heleno jako památku? Jasně. No, kdo by nechtěl. A i Ludmila by měla radost, že Helena má konečně svoji fotku. A možná, že ještě pár lidí by se přidalo. Pardon, ale vy jste paní Heleno a vy jste paní Ludmila, každá máte jiný příjmení už dneska, že jo? Mm-hmm. No tak on si to pan Šibík potom zapíše po pořadu, aby jsme vás mohli pohodlně kontaktovat a dovést vám ty fotografie. A bylo by hezký, kdybyste na tu fotografii, až budete dávat Heleně originál z toho negativu, očíslovaný 21 číslo. No, když je 2 do 20, tak nemůže být číslo 21. A vy už jste dal 20 těch originál? Nedal. Nedal, no tak na co a to čekáte? Se nedává, ty, jako tyhle ty číslené věci se dělají proto, aby si to ty lidi koupili. No. Ale to vy je dostanete, ale... Na paní Heleně, abys to kupovala. No jasně, to jenom mám vysvětlu pro vás. To by bylo už úplně zvrácený. Aby si zaplatila, že vám udělala slávu. Vždyť mě to vůbec nenapadlo, takováhle věc. Ale jsem rád, že jsme se na to sešli. A dohodli. Jan Šibík, Helena a Ludmila, Helena Vodenková.